den, přátelé, my vás zdravíme u pravidelného vysílání co týden dál, co týden vzal. Máme na sobě pláště, asi jsme se úplně nezbláznili, já teda musím mít ještě tohle, třeba dostanu nějakou tačku. Fonendoskop, jo, bacha. Tak. Tak máme bazárek, bazárek bude od 10 do 2. A doražte, bude z čeho vybírat, určitě se budou vyndávat ještě další zimní věci, protože minule se nevyndaly úplně všechny. A já nevím, co potřebujeme pro kočičky? Tak počkat, proč máme pláště? Protože dneska je akce pro děti, akce první pomoc veterina, strejda Míša bude primář, dětičky budou medici, budou to studenti vysoké školy veterinární. Ano. Budeme mít takovou jako první pomoc o názorné ukázky na plyšácích, jak se převazuje, co dělat, když najdu poraněný zvířátko a podobně. Teďka přecházíme k darům. Kdy se k nám budete, pokud se k nám chystáte a nevíte, co byste nám mohli dovést, tak tady jsou tipy, co uvítáme a nutně potřebujeme. Utěrky na vyšetřovací stoly, vlhčený, nevlhčený kapesničky. A ty jsou asi teď momentálně nejdůležitější věc, je to tak? Ano, prací prášky, jary, podklady do karanténní boxu. Můžou to být podklady plenkové, takové ty klasické jakékoliv velikosti, ale můžou to být také vlastně starý prostěradla, starý ručníky. Nebojte se toho, že tam je dírka nebo tohle, když je to na karanténě, tak je to na jedno použití, takže nebát se toho. Co se týče potom, tak používáme rukavice, chirurgické rukavice. A koukám, že tady máš i takové to, ty prodávají v Lidlu a ty taky používáte ano, tady. Ano, takže i přátelé, tip, kdybyste šli nakoupit do Lidlu, můžete V5-ky. Hele, jednoduchosti je krása, to samé platí pro ty vlhčené ubrousky. Nekupovat drahý na dětské prdelky je nejlevnější, které jsou v supermarketech. Jo, ano. No a přátelé, mi strašný vedro, takže já se takhle ještě bude v doktorský, já se ten pláž dám takhle důležitě, že jako běžím na oběd třeba. Porádnou běžím na oběd. Hele, a kapsičky, konzervičky, jakékoliv, přecházíme ke zvířatům. A finanční dary, budeme strašně rádi, jste úžasný, skvělý, nejlepší, díky. Přecházíme ke zvířatům. Já tamhle vidím, jak Roxanka blbne. Průběžně tam dostáváte zprávy, jak se jí ranka zatahuje, ale říkali jsme vlastně poslední, že to bude ještě trvat delší dobu, než se to úplně zahojí. Máte třeba představu, jak dlouho to může trvat? Nemáme, protože se ti to může ještě rozhojit, ale má to krásně, se jí to zatahuje. Ten průběh to je vždycky, jo? To jde, někdy se to hojí špatně, u ní se to naštěstí hojí lépe, s tím, že na konci, než se ta ranka zatáhne, tak to nějakou dobu trvá, jo? Takže ona musí dojít ještě k tomu konci a pak a se bude... Potom se... Hele, dobře, ona to má teď vlastně, já jsem na ní jenom tak v rychlosti koukla, ona to má na takovém tom blbým místě, který je prostě furt se pne a na takovém tom hodně exponovaném místě, takže to bude trvat ještě déle a my budeme strašně rádi, když nám stále budete posílat finanční pomoc pro Roxanku. Vy totiž pořád mažete těma gelíšama, všem možným, protože to stojí docela hromadu peněz. Biopeptidy, ona tam má svůj balíček aby jí to granulovalo krásně, protože to musíš rozkrvit, aby se to hojilo, to není vůbec sranda. Takže za to budeme strašně vděční. Pak tady máme další. Antibiotika krevní zkoušky, ona je vlhčí a anémii, takže ona od začátku, co přišla, tak je vlhčí anémii. Není to sranda vyrovnávat, ale to bys musel rozebrat do pěti části. Irča vám tam bude avizovat. Já se tam budu snažit i dát informaci o té anémii, protože se přiznám, že tam je úplně vypadla. Jo. Takže my si o tom tady popovídáme a já vám tam dám třeba nějakou zprávičku, abyste věděli, že to opravdu není teda jenom o té rance, která se musí zahojit. Pak tady máme tlamičku. Taky avizuješ ty. Tlamička krásná, zlomená čelist, ale blbě na různých stranách. Tady vyhozená, tady na tom standardním místě, takže to má holčička rozklebený, je dokrmována jícnovou sondičkou. Agi vám to avizuje postupně a jako drží se, jo? Vždycky přátelé,
navzdory brutální zlomenině pro nás je důležité taky, aby ta kočička prošla tu inkubační dobu. A to je vždycky takový hororový, protože ty nevíš, co se jí v tom oslabení jakoby projeví z těch nemocí, které to zvířátko, s kterýma se setkalo venku. A vždycky, když je oslabený, tak má, tam je větší možnost toho projevu toho onemocnění. Takže toho se taky vždycky bojíme u každého zvířete. A je to takový velký, já mám na neděli hlášenýho takovýho vážnějšího pacienta, uvidíme, co z toho bude, protože jsme to řešili včera večer s pánem. No, co ještě k tlamičce, no, budeme to rozebírat, je to spousta událostí, okolností, pozvolné odčervování, ať to zvíře potom můžete léčit, jak chcete, zlomeninu vážnou, když zvířátko postupně neodčervíte. A to je umění, to se nemůže u zvířete třeba, které nejí, nebo to musíte pomaličku. A zvážit i odčervovací prostředky s veterinárním lékařem. Tak i to samotné začervení může to zvířátko zabít. Pozor, jo? A to tak, to je pravda pravdoucí, takže na to se musí dávat obrovský pozor. Tak máme dolní karanténu. Tak, a tam máme šedáka. Jak těm se teď daří aktuálně? A abych řekla pravdu, tak jisté obavy, třeba vezmu popelušku, tam jsou. Protože proč tam jsou jisté obavy? Popelka měla, když jsme ji přijímali, nafouklá byla. A opravdu hodně zatížená střívka. Pokud má kočička hodně zatížená střívka, tam to může být od A po Z obrovský, může to být od v uvozovkách začervení, které je samotné závažné, až po nějaký brutální prostě třeba nádorový onemocnění střev. Jo, i když jsi viděla obrázky z minulý veteriny, co jsme tady měli za obrovský prostě problém nádoru jedné kočičky, která odešla do nebíčka. Takže to může být tohle své. Já si myslím si, doktoři to upřesní, budeme sonograficky sledovat bříško, to, jak kočička vylučuje, postupně odčervovat, připravíme ji na kastraci a v rámci té kastrace se podle toho, jak ta střívka budou zatížena a jak to bude vypadat v bříšku, by se udělal případný odběr vzorku ze střeva, když už bude kočička otevřená, ale to jdu moc dopředu, to by museli být, zatím ty střívka zatížený jsou, něco se zlepšily, ale ono zlepšila ta střeva, ale to nejde hned, jo, to není tak, že mávneš kouzelným proutkem a všechno se napraví, nenapraví, že musíš postupně. Tak to je takový scénář, že by se odebíral a může tam být zánět střev, může tam být nádorové onemocnění střev. A může tam být také začervení. Jenom, že to bude prostě jenom z těch červů. Šedáček, panička se mu sklidnila a myslím si, že už příští týden, koncem týdne by mohl jít na revizi zoubku. A měl obrovskou revizi, zhnisanou plamičku. A to jsou takové ty velké, nespecifické záněty plamičky. Takový vzniká to jakoby z kaliciviru, jo, kdy prostě to těličko se zatíží a měli jsme to u Velenka, měli jsme to u Tamajky. Jo. Záleží na tom, u některé kočičky se to vrací, někde to trvá dlouho, úplně to odezní, jo, budeme doufat v lepší případ. Nemá to úplně tak brutální jak Tamajka a Velenek, ale má to dosti brutální na to, aby tam tenhle typ nádoru byl. A lékaři pořád tady tohle zkoumají a v Americe jsou nové výzkumy a nám tady jezdí Petra Černá shodou okolností z Ameriky dělat přednášky. Petra Černá shodou okolností od naší Jituš Šlechtovic, dobrovolnice, známá, dobrá, ta dělá přednášky a právě o těch zánětech jsme se teďka bavili, že se to zkoumá, že jaké jsou na to nejlepší, jakoby, jo, a i v té Americe probíhá ten výzkum konkrétně na tady tahle onemocnění, pak by se mohli dlouze mluvit o paní doktorce Načeracké a jejich přednáškách, co naši holky studují, jo. Je to x lékařů, kteří prostě mají obrovský prostě rozsah a od kterých i naši doktoři s obrovským rozsahem jezdí na přednášky. Jo, ale to je velký, to se dostávám do velké veteriny. A to zase, to už by bylo moc. Takže máme tu spousta marůdků, spousta kočiček, které jsou marodné, které na tom nejsou dobře, které jako nejsou dobře, že jsou zdravotně zatížený, ale baští a může se stát cokoliv, že jo? Ať je to Simonka, ať je to papoušek, ať je to mafiánk, podezření u mandarinka na tam zvýšený vápník, jo? Do jakékoliv kočičí skupiny se podíváš, tak je to prostě velký a náročný
a musíš se starat, že jo, zánět, topča, gedítka, korinka v léčbě, agátka, že jo, to teďka hodně, hodně sledujeme. A tak jakýhokoliv ten prsáčka nebo kočičku bez ocásku a jejich tady mraky, nebo stařící Matyášek, taky musíš sledovat, Štěpánek, srdíčko, revize zoubku byl nedávno. To se všechno teďka jakoby sleduje. Měli jsme tu v úterý paní doktorku Pavlu Mordačíkovou na srdíčko, už máme vlastně srdeční sondu tady, takže můžeme tady tu veterinu jakoby zkontrolovat i tady na místě, pokud ta kočka nejde na operaci, před operací srdeční kočička musí na vyšetření a šup na operaci na klinice. No a je to takový jako velký detektivka tady pořád kočičí, jo? Máme tu kočičky, které mohou odejít do nového domova? Fantastickou micinku. Micinka s rozstřelenou původně čelistí s prasklou dělovou. Dneska mě Jitka volala, říká, hele, ona už také měla mazlí se, protože ona potřebuje čas, je to úžasná kočka, doporučuju. Je mazlivá, určitě ano, ano. Lilka, nádherná, krásná, plachá, opatrná kočička, mladá. Číčulka, krásná, to jsou kočky, které potřebuje čas, ale Lilka taky. A Micinka taky v novém domově, jo? Jo, i když je mazlivá. Teď vám tam brzy spadne nějaký, jako na mě pusinkovala v posteli, jo? Jsem natáčela na Micinku. A já jsem vlastně měla taky, jak mě, to možná tam ještě neměli na Instagramu, tam taky s klukama tam chodila, takže bude kontaktní kočka. Já si myslím, že i Lilka a to i tam Číčulka. Jo, ty budou taky kontaktní, Lilka, že jo, třeba asi čas, třeba čas, protože v útulku, když ty jdeš pro kočky a neseš je na veterinu a naháníš je tam, no tak ta kočce díl trvá, než se potom s tebou jakoby naváže kontakt, jo, takže viděla si sama, že už pavijánek tobě šel, no kdyby tam přišel zdej na Michal, tak určitě, to rozhodně, ano, byli jsme blízko sebe, ale to možná bylo díky Rusalce, nevím. Díky Rusalce, přesně. A přátelé, takže je to velký, jo, je to úžasný, je to krásný pečovat do kočičky, je to náročný, ale tu cestu jsme si vybrali, to už jsme si několikrát říkali. Chystáme na dílku, jedu pecky už, i vy. Jedu pecky, jak si na tom ty s kalendářem, já už chystám certifikáty na dílku, no. Já no, se přiznám, že mě dnešní úplně trošku jakoby odrovnal, já jsem hodně unavená, asi to prostě všechno doléhá, konec roku kalendáře budou. Já doufám, že vám je brzy představíme. Dneska se budu snažit natisknout prvních pár listů, aby jsme zjistili, jestli vůbec to tak chceme, nechceme. Když se to dobře zadaří, tak na konci tohoto týdne by mohly být už k dispozici certifikáty, které vám tam asi v průběhu příštího týdne hodím, abyste mohli nákupem podpořit. Vlastně podpořit náš útulek a tím vlastně dát dar, když nevíte, co koupit k Vánocům, nechce se vám kupovat třeba ponožka, tak můžete koupit tento certifikát. Ježiš, já mám pro tebe dáry v Vánoční, poprvé asi, já dostávám pro dárky. Úplně se děsím toho, neboli, je to jasné. Co to bude, takže tyhle ty certifikáty tam všechno budete mít popsaný, myslím si, že loňském roce jsme to udělali poprvé a odezvu to mělo úplně úžasnou, odesíláme certifikáty poštou nebo případně e-mailem, že dáváme do té folie, takže jsou i zalaminované, takže to vypadá fakt hezky, takže se těšte. A potom ještě, Agi tam bude mít limitovanou edici hrnečku, pravděpodobně taky příští týden, protože se advent už blíží, tak abyste to měli. A nějaká aukce tam taky bude, ale prostě jedeme tak jako pecky, tak aby jsme to všechno zvládli tak pořešit. Tak, a ještě jsem chtěla říct, že Irča bude tisknout a musí to ukázat Vojtovi, příteli, protože to je vedoucí a on to musí zhodnotit. No a ten chudák teďko opět se sem vrátila nějaká nemoc, takže leží v posteli, ale včera právě udělal těch 5 listů, takže uvidíme, co tam bude. A no prostě jedeme dál. Já jsem od 3 hodin jako vzhůru, takže to bude velký dnes. Takže doražte, budeme se těšit. Máme ještě něco? Máme to hodně, zapomene, že o polovinu věcí. Já jsem neměla osmohu, takže to nevadí, jo? Jedeme. Dominika se nám tady krásně válí. Zase se krásně válí. Takže pravděpodobně, když tady vidím, ten zánět se jí lepší? Lepší, ale nebylo to dobrý na posledním tom. A zítra bude vyšetření velká veterina. Kurá, zase tak.
Tak zase budeme mít dál do vyholený bříško, protože už jí to tam to trošku zarůstá. Přátelé, takže zbalte se, přijďte na bazárek, těšíme se na všechny, těšíme se na vás a já vám tam jdu zveřejnit toto video. Jo, pomáhejte si, mějte se rádi, děkujeme za všechno, jste úžasný, nejlepší, skvělý. Vy všichni, co pomáháte jakémukoliv útulečku, který se stará jakoby tak kvalitně a dobře, tak jak má, neubližuje kočičkám. A důležitý je, že i je mezi vámi spousta individuálů, který se staráte o kočičky a to je strašně potřeba. Takže jste individuálně, chcete říct individuálně. Mějte se krásně, čau, ahoj, ozveme se zase. Naschle. Naschledanou.